Takže vítězem HBA Cupu 2003 10. ročníku memoriálu Aleše Řebeckého se stal tým Rebel z Baltimoru. This to me seems like it's the future of lacrosse. Tak tohle tady mi připadá jako budoucnost lacrosu. Lacrosse jsem znal jenom jako z vyprávění a viděl jsem, ale takovýhle jako box lacrosse, tak jsem si myslel, že se při tom boxuje. Super, ty vole, nejlepší zápas, ty vole, který jsem zažil v Radoči města, ty vole. Je to super, dneska se to hejbe docela, no. Nejlepší věk, kdy začít hrát lacrosse, je kolem 5 let. V Kanadě hrajeme v zimě hokej a v létě lacrosse a oba sporty se tak skvěle doplňují. Některé naše děti hrají lacrosse od 5 let, v tom je právě ten velký rozdíl, protože až jim bude 10-11, tak se lacrosse stane součástí jejich těla, prodlouženou rukou. So I would say 5 years old. Podle mě je ideální věk, kdy začít s lacrosem, právě 5 let. Pro jakéhokoliv lacrosáka je klíčové umět nahrávat, střílet a dělat všechny ty úžasné věci za plné rychlosti v běhu. To se prostě musíte naučit. A je jedno, jestli hrajete za Kanadu, Ameriku nebo Čechy. Vaše technika holé musí být perfektní. Excellent stick skills. Cílem nebo snahou Ameriky, Kanady je dostat box lacrosse více do světa a dostat se zpět na olympijské hry. Tento rok se na mistrovství světa v Torontu budete především učit.
bude zprava nebo zleva, když se na to vytáhne zleva, hodím to nalevo. The philosophies of the game. Dokud se budete zdokonalovat, dokud budou chodit děti, dokud budou držet lakrosku v ruce každý den, budete slavit úspěch a můžete být dobří. Ale to chvilku potrvá. Také bude záležet na tom, jak reprezentační hráči dokáží přenést své zkušenosti získané v Torontu na mladou generaci. Tak tohle my doma ve Státech nemáme. A já jsem si jistý, že každý lakrosák, s kterým jsem kdy hrál, by sněl o tom mít něco takového. Doufám, že vám vaše nadšení pro box lakros pomůže dostat se na stejnou úroveň, jaké jsou ti nejlepší lakrosáci dnes. Aby se to tady dostalo do škol a vysloveně to byl jeden ze sportů, možná těch letních sportů, který by používali všichni hokejisti, kteří třeba sice nemají tolik letního času na jiné sporty, ale přesto by to byl velmi dobrý doplněk.